Každoročně, tak i letos proběhla na náboru mladých hokejistů na žďárském zimním stadionu návštěva Mikuláše s Andělem i Čerty, kteří přišli zkontrolovat průběh náboru. Vzhledem k tomu, že trenéři jsou zkušení a s dětmi to umí, proběhlo vše ke spokojenosti Mikuláše a Anděla a velké nespokojenosti Čertů, kteří opět neuspěli. Jak jsi spokojen s letošní akcí? Já myslím, že se velmi podařilo. Děti se dostavilo hodně, krásně nám napadl sníh a myslím si, že si to děti užívají. Takže Mikuláš je naprosto spokojen? Já myslím, že ano. To je velmi dobrá akce a myslím si, že by se v ní mělo hodně pokračovat. Krásný. No, ale nikdo tady nezlobí. To je bída. Co budete v pekle vykládat? No, že tady jsou hodní děcka. Jak se na to těšil malej? Bál se, ale těšil se a vstával dobře. Chodíme pravidelně, každou sobotu. A mám tady syna, Davida. Moc se těší. Od rána už nespál a čekal, kdy přijede táta a pojedeme bruslit. Na své ratolesti se přišli podívat jejich rodiče, aby zhodnotili pokroky budoucích hokejistů. Hodím se mnoučata, takže bruslím s něma, no. A jak se těšili na to, že tady bude Čerta Mikuláš? No, tak těšili se docela blbě, protože ta horší, starší holka, ta se to hrozně bojí, tak dneska radši nepřišla. Ale mladej, to je flegmatik, tak tomu to je úplně jedno. Ten bude bruslit s Čertem. Mám tady kluka, takže jsme tady po druhý. A je to moc hezká akce, vždycky se na to těší a nemůže se dočkat, je hrozný hrdina a samozřejmě dneska už ho tady pozoruju a má strach, je vyděšený, takže akce je krásná, plní svůj účel a díky za ní SKLH.